ze všech možných variací pokrmu na paprice je telecí absolutním topem, tak si jej pojďme připravit, není na tom nic složitého. Jako první musíme dát vařit vodu do velkého hrnce, v kterém pak budeme maso blanžírovat. To děláme proto, aby se bílkoviny z masa nedostaly do omáčky. Maso necháme povařit jen krátce, asi 2 minuty. Pak ho scedíme a necháme okapat. V kastrolu rozpustíme kousek másla, přidáme najemno nakrájenou cibuli a necháme ji zrůžovět. Přidáme mletou papriku a rajský protlak. Necháme zarestovat a přidáme zblanšírované maso. Osolíme, opepříme a zalejeme vývarem jen tak, aby maso bylo potopené. Přidáme koření a necháme dusit pod pokličkou do měka. Občas vše promícháme a v případě potřeby dolijeme vývar. Jakmile maso začne měknout, omáčku zahustíme studenou jížkou a necháme provařit alespoň 10 až 15 minut. Měkké maso z omáčky vyjmeme společně s kořením. Do omáčky přilijeme smetanu a zhruba minutu provaříme. Pak už musíme jen omáčku důkladně rozmixovat tyčovým mixérem a přes jemné síto předsedit zpátky na maso. Podle potřeby dochutíme solí a podáváme s širokými nudlemi nebo špeclemi.